Skúsim ešte manuál nastaviť úplný. Úplný, hej? Dobre, idem si tu sadnúť. Čo mám robiť? Vypni ho, vypni ho. Kdy bude case opening s Cloudem? Hele, nevím. Nevím. Tak. To nemělo nic společného s tím, vole, že vy byste nějaký byli špatný, to bylo prostě společného s tím, že já jsem prostě neměl rád lidi, no. Krát all in or no balls? Nikdy jsem neotvíral 10krát bednu. Nikdy. Ja potrebujem nejaké zlato, a nemám čo, že jaké. Aj! To sa rozdala. Ja som nekoupil vodu! Ja som nekoupil vodu! Jaj, bude spritka s těstovinama, nevadí. To co je? Takže tady Ego, ty vole. Ego, díky za vaši gibnutý sapron, no mi se blázen, blázen. A ty vole, s takovým matadorem tam budu, to bude dobrý. Konečně zase nějaká akce. Jo. Je čas. Ten traktor, toho si nevšímejte, to jsem kreslil včera jen tak, jakoby, když jsme hráli farming, jo, to je traktor, če, kdybyste si náhodou nevšimli. Jo. Kde ten tu bude, co? Jak to předjel? Viděl jsi to? Vidno? Jak to předjel? A dívej, on jel bolky tam. Tu foto, a jel znám. Ty kakos. Jak oni tady zaparkovali? Jo, aha, to je jejich auto. Sorry. Jak to, proto on je předjel, protože on to viděl. Ježiši Kriste. Chápeš, ona si to na tak zastavila auto? Ona zastaví v křižovatce auto, na červené. Je to vidíš jenom tady, oni se šli vyfu... On nebude vědět, kolik tam je těch fotraků. Já vidím 3 odsaď, ale něco mi říká, že tam jsou 4. Kam tam jsou 4 ty fotraky, si myslím? 3 tam jsou určitě? Kokos, ten jak stojí nahoře, za tím štítem. Vidíš to? Jo, jo. Tam v tom svotraku, jak na tanku. Ano, minoval se tam. Co tě ještě drží u lolka? Já nevím. Neschopnost zapojit se do normálního života a nedostatek skillu na to rozvíjet svoje schopnosti v jiných hrách nebo v jiných aktivitách, které by pro mě v životě mohly být perspektivnější? Humple, je mi z toho shit, je mi z toho na hovno, je mi z toho na piču, je mi z toho na kokot a doufám, že se to bude řešit, protože jestli jo, tak by si s kajumíčku mohl jít třeba chvilku sednout, víš? A to si piješ, že takhle hezkýho klučinu, že potom budeš muset nahrát song, proč mě furt mrdáte, proč mě furt mrdáte, protože... Tam dostaneš do čáry, kamaráde, asi. To je kokot. A já si říkám, já vždycky kouknu do chatu, vole. A vždycky vidím, vole, se smějete, vole. A teď si říkám, co se do prdele stalo, ty vole. A Mike úřaduje zase, tady jsou kopáčský práce. Tak, ooo. Nastřel, totálně nasrač. Esuomi, ruce vzhůru, teď tě mohu zabít. Ruce vzhůru. Fuck off, bitch.
nejlepší. Aaaaaaah! Kurva, neskápe ten kokot! Traktorista vyjebány. To by bylo sick. Dnes som bol u veštici a hovorím jej, že môj známy má v úmysle dokončiť jednu vec, ktorá je časovo náročná, a ona na to, že ak myslíš resta, tak sa na ti vyjeb, on Minecraft neprejde. Povedz tvojej veštici, že je to zaprdená cigoška so šedým zákalom a nevie ani kokot. No tak to je piči. Není. Poď! Poď, Stormer! Stormer, poď! Pause champ, poď, pojme, chlapci. Väčšina z vás vypadla, ja vím, je to smutný, ale... Ne, jeď, ne, prosím, ty kokot! Prosím, zasekni sa, yes, ok, chat. Jo, ne, to píči, proč mi to děláš? Ty kokot, ale... Čum na to? Ja to mám v kurých, kámo, tu hru. Ja to mám piči. Dobrý, Štěpán na prvním, kdo dál, Y. Pěkně, přátelé. Dívej na to. Šiši Kriste, ty vole, ty nedomrdlej. Piču si, ty kokoty. Piču, děcko odpadli, ty vole. Piču, posraný dement, prostě s rohama, ty kokot. Co děláš do piče? Však už tam ostatní jsou dávno. Ty vole, bych tě urval hlavu, fakt, kámo. Moje Omegalu Stormer do piču, pojď. Piču, jak dědek, vole, moc. Ty koko, to je píču z debilní dvouhlavej retard tlustej vybrdanec! Že taky takové věci se tady dějou. Na tomto streamu jebnuté. A policajti už jedou, už ho odvážejí. Mamu ne, mám 5G, nikdy nemám plný signál 5G a nemám internet. No tak, co bys si chtěl? Však platit za to akorát musíš. Did you guys see that? You know? Did you hear it? Did you hear the crash? Yeah. Yeah, you did?